Milí rodiče, milé děti, zdraví vás teta vzdělávatelka Jana a dneska si ukážeme už takovou tu oblast matematiky. A když vydržíte, tak budou i činčilky. Holky, teda Baruška, mi vybrala z těch krásných čtyř kosteček dvě, já jsem jimi hodila a padla mi tato čísla, tyto tečky. Já je dám směrem vám, k vám na kameru. Na které kostce je více teček? Na růžové nebo zelené? Ještě jsem se vás mohla zeptat, jaké tam jsou barvy. Takže na růžové nebo zelené? Na růžové. A o kolik je tam více teček? Poznáte to? Kdybyste s tím měli problém, tak si zkuste na té růžové kostce zakrýt ty tečky, které jsou navíc oproti té zelené. Kolik jste jich zakryli? Dvě. Takže na růžové kostce jsou o dvě tečky více než na zelené. A mimochodem, jaké jsou tohle barvy? Tahle modrá a oranžová. A na které kostce je víc teček? Na modré nebo oranžové? Oranžové. A o kolik? Poznáte to? Když tak si to zkuste jakoby zakrýt. Ano, zakryli byste celou tu jednu řadu, takže na oranžové kostce jsou o tři tečky více než na modré. A protože jste krásně spolupracovali, tak my vám sem pustíme naše kamarádky vzdělávatelky, tentokrát budou dvě činčilky, Barušku a její maminku Eninku. A zatímco mě už padají víčka, protože to točíme večer a já už půjdu po tomhle videu přímo do postele, tak holkám teprve začalo ráno, takže uvidíte, jaký tady bude mazec.